vesro v námi s ním. Víte, co řekl pan Lučencio, když se kněz zeptal, zda chce Kateřinu? Jasně, co? Urazil bych se, kdybyste ho odmítl. A jestli tohle nechcete, tak nemám už co říct. Snad jenže z toho děvčete nezbyde pro vás nic. Řekni mi, co je podle tebe zkrocení zlé ženy, o čem to je? O zkrocení zlého muže. Michale? O zkrocení zlé ženy. Lenko, pro tebe to nebyla první zkušenost s Kateřinou, jak se ta práce lišila oproti předchozí? No, tak bylo to profesionálnější, tam to jsem dělala na škole a myslím, že jsem měla víc zkušeností a no, lepší kolegy. A ty se ty, ty půro ďábelská, proč křivdíš té, co jedním křivým slovem, jak těží, se tě ani nedotká? A to se mě právě dotklo, ale já jí... Můžete dupat! Zločí plesky metan! Dneska já si křeč! Třeba potrout vztechy! Já budu pánem toho, co mi patří! Ona je má! Můj majetek! Mé zboží! Můj dům, můj dvůr! Má studo! Mé pol! Můj kůň, můj vůl, můj dobytek, mé všechny. A ať se někdo jenom opováží prstíčkem sáhnout na to, co je mé. Či třeba stéble překřížit mi cestu. Padavky z padovy pak popadnu, že popadají jako zralé slivy. Ne, je to strašně těžký, je to protiúkol, já jsem v jádru hodnej kluk. On je ňuník. Ňuník. A musím tam zahrát chlapáka, což... Což je problém. ...přes koleno, ale je to oni ho obsadili jenom, protože je velký. Grumio! Koni! Jsou připraveni, už jedu žral oves. A tak to ne. Já nikam nejedu. Dnes ani zítra. Zatím se mi nechce. Tamhle jsou dveře. Můžete jít, pane. Vemte si třeba nohy na ramena. Já pojedu, až budu sama chtít. Pan ženich začal na mě trochu zhorda. Tak tohle já si líbit nenechám. Kočičko, káčo, zastrč drátky, ano. Pánové, ke stolu. Jen blázen ženská by skákala, jak píská její pán. Jednou jsem řekl, že vyrazíme v 7. Cokoliv řeknu, dělám nebo chci, ty musíš pořád prosazovat svou. No, dobře, dneska nikam nejdem. A pojedeme, až bude tolik hodin, kolik já sakra řeknu, že má být. Je to sranda a zároveň návod o tom, jak, jak vycházet spolu, být spolu, no. Muž a žena, ano. Což třeba mně se nedaří. Tobě taky ne. Polibek a zůstane? Tak je to dobře.
Káča moje milá, pozdě, však přece všechno pochopíš.